Vážení diváci, držte se, přichází první konečná zastávka na metrobusu a navíc jedna z nejméně konečných v Praze. Zastávka na Jelenách je prostě hnusná. Její dvě nástupiště proti sobě v ulici Rostylská jsou dlouhé, obě mají naprosto hroznou střížku a několik lavíček. Na nástupišti v jižním směru dokonce nalezneme i pahýly pro bývalých hlavičkách a donedávna neměly nástupiště ani svůj vlastní označník. Na začátku jižního nástupiště vyniká krásný sloup na schránku a právě tudy vede jediná asfaltová cesta ze zastávky. Můžeme se tu dostat k části sídliště jižního města 2 nebo k budově jakéhosi odboru azylové a migrační politiky. Na druhé straně nalezneme jen pěšiny, v dešti hodně blátivé, kterými se můžeme dostat ke kolejím jižní město. Jediný přechod mezi zastávkami je na jejich severním konci, ale pro přestup je tahle zastávka nevyužitelná, protože tu jezdí jenom jedna linka 197, která tady navíc v polovině spojů se zastávky Jarníková Háje končí. Pak pokračuje přes kruhový objezd po Kunratické spojce přes zastávku Na Proucích na sídliště Písnice, kde se zase ta polovina spojů přidá. A pak pokračuje na Smíchovské nádraží. Na kruhovém objezdu se také otáčejí spoje, které zde končí a pak čekají geniálně na silnici před zastávkou. Ulice Na Jelenách, podle které se zastávka jmenuje, je pak na kruhovém objezdu doleva. V posledních letech se tu vystřídaly různé linky jako 135, 136 nebo 154 a v rámci vlny zastávek na Znamení od roku 2011 zastávka na Znamení. Její využití je ale poměrně vysoké a tak tu v rámci výluky stavila i linka XC. Zastávka je hnusná, ale tu vytváří zajímavé prostředí, užitečnost je relativně vysoká a paradox na lince 97 ji také přidává, takže zastávka vyhrává 65%.